Dobrý den, já vás tady ještě jednou vítám fyzicky v naší konferenční místnosti ve VEDOSu, v datacentru 2 a vítám případně i diváky, kteří se budou dívat na streamu, YouTube a Facebooku. Moje jméno, moje jméno je Petr Říha a ve VEDOS Internet AS mám na starosti hlavně personální oddělení a vlastně i část obchodního oddělení a také část provozní. Převážně v tom obchodním oddělení, ale i provozní část třeba co se týče domén, kde se, kde se starám o nějaké chyby, které případně přijdou během registrace, přeregistrace. Ve Vidosu mám také na starosti některé další projekty a jedním z těch projektů je například i ICAN akreditace, O které bych vám chtěl říct vlastně v následující přednášce. Jinak ve Vidosu pracuji 8 let od února. V únoru příštího roku to bude 8 let a pojedu už 9 rok. A co bude vlastně součástí té prezentace? Bude to nudná, tedy vlastně nutná, teorie o doménách, abychom si tak nějakým způsobem jako ujasnili ty dané pojmy, které v té prezentaci budu říkat, které se tam objeví. A myslím si, že jako pro mnoho z vás to bude opakování, ale jak se říká, opakování je matka moudrosti, takže to můžeme tak nějakým způsobem rychlosti proběhnout a potom bychom se podívali na to, vlastně, jak ta vedost akreditace v našem případě probíhala. Což si myslím, že je docela jako zajímavý. Asi se k tomu třeba jen tak jako ve svém životě možná nedostanete nějakým i zákulisním informacím ohledně té akreditace, takže si myslím, že by to mohlo být i z tohohle pohledu jako pro vás zajímavý. A závěrem bychom se mohli nějakým způsobem podívat na současný stav domén, jaké domény nabízíme, jaké ty akreditace máme a podívat se třeba i na výhled do budoucna. Pojďme se tedy nejprve podívat na tu nutnou teorii. Obecný, název, obecný doménový název se vlastně skládá z písmen A až Z, 0 až 9 a z pomlček. Tak může být ta část doménového názvu poskládána. Pozor, nesmí být třeba dvě tečky za sebou, jako to vidíme na tom dolním příkladu, něco tečka tečka tld, a také nesmí být pomlčky na začátku a na konci vlastně toho doméno, doménového názvu nebo té části. On samotný výběr pro doménu. Respektive pro doménový název, a pro vaše účely, ať jsou jakýkoliv, nejčastěji asi podnikání, nebo může to být i samozřejmě blok, jakýkoliv účel, může být znatelně složitý, protože v případě českých domén jsou téměř všechny fráze zabrané. Tak, tak to prostě jako je kdo přišel před 10, 15, 20 lety, tak si mohl vybrat. Může mít například doménu pc.cz, jako máme my, pojištění.cz, což jsou podle mě jako velmi lukrativní domény. A rozhodně potom jako s nimi můžete ten biznis jako rozjet si myslím daleko s nás, než když budete mít ten název jako nějakým způsobem delší. S ním vlastně taky souvisí nějaký základní pravidla, jak ty doménové názvy vlastně si vybíráme pro to naše podnikání. Tak mě takový úplně ty základní můžeme zmínit, že doména má být krátká právě, má být výstižná, snadno zapamatovatelná a vyslovitelná. A měla by být v rámci možností nějaká unikátní, což například ta zmíněná pojištění.cz poměrně je. A proto zde připadají v úvahu vlastně i další doménové koncovky, a s tím spojená ta akreditace. O tom si povíme dále. Když se ještě vrátíme k tomu doménovému názvu, tak vlastně ty části, říkáme jim řády, domén, jsou oddělené právě tečkou. Každý řád může být dlouhý, ta část, maximálně 63 znaků. Příklad takové domény je samozřejmě vedos.com nebo klidně i něco.cokoliv.vedos.com. A když se vás třeba zeptám, já v následujícím slajdu to mám ještě dál jako vysvětlený, ale věděli byste, uh, co něco, něco, cokoliv, .vidos.com, vlastně, kolik, jaká doména kolikátého řádu to je? Klidně můžete zařvat, jo, nemusíte se hlásit, klidně to zařvete, jestli to víte. Čtvrtá, super, skvělý, jo, je to tak. Tak, uh, použití na internetu doména, v naší prezentaci bude pro nás doména a hlavně to doménové jméno, protože na internetu je. Já vám otázku, jenom využiju data CZ. -niku. Typněte si, kolik domén CZ mělo loni tu maximální možnou dílku. Aha. 63 znaků. Kolik, kolik domén to bylo? No. Další typy? Správnej, jo. Máte vedost Jednotky, že? Pět, pět bylo. <laughs> no, to určitě jednotky. Jako. A to souvisí v podstatě i s tím, co jsme si jako říkali, že to má být snadno zapamatovatelný, prostě krátký výstížný, ta doména. Jo. Jako ty, jo, takovouhle doménu, kdybyste měli třeba mít v rádiu jako reklamu a potom to přepisovat jako do adresního řádku, no nechtěl bych teda, <laughs> popravdě řečeno. Uh, jako... mm, ale bude, je, je, to pravda, ale budete tam asi hodně jako, nevím, no, možná i soupeřit jako o, nějaký, o nějaký, názvy, jako jo, tak, A přece jenom jako, asi jo, jako, ale když to budete pak, když budete v rádiu slyšet, že kadeřnictví, 63 znaků, pak to budete teda nejspíš googlit, protože to opravdu nebudete zadávat, tak jako zase to asi bude pravděpodobně jako celkem uh, konkurenční jako s nějakým způsobem vyhledat to správné kadeřnictví jako. <laughs> uh, ale vrátíme se tedy zpátky uh, k té prezentaci. Uh, Doména má jako použití více možných jako použití, ale jinde i jinak, ale pro nás tady v té prezentaci to budeme brát jako doménový název, doménové jméno. A vlastně doménové jméno je unikátní internetová adresa, její hlavní funkcí je nahrazovat číselný kód v podobě IP adresy, čímž usnadňuje nalezení a navštívení konkrétní webové stránky. Jo, takže v naší prezentaci se budeme doménou doméno myslet doménové jméno, přesně ten název. Uh, registrace domény je vlastně pronájem právo na užívání doménového jména. A vy si, tu, vy si, tu, doménu můžete zaregistrovat na 1 až 10 let a potom vlastně během toho období si ji můžete prodlužovat. Vlastně libovolně krát. Ale jsou tady výjimky, například uh, PL doména, která vlastně už jako od samotného registru uh, zakazuje vlastně to prodlužování několikrát v tom období. Takže vy můžete v tom období, co jste si to prodloužili, třeba o jeden rok, tak pak v tom jednom roce si to můžete prodloužit zase už jenom jednou. Nemůžete v tom roce si to prodloužit na rok další, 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 další a další. To prostě nejde, jo? Ale to třeba je PL doména. Uh... A tady potom teda vlastně mám ještě, jak jsem se ptal v tom předešlém slajdu, tak tady vlastně máme to znázorněný, že doména první úrovně je .cz například. Doména druhé úrovně by bylo třeba veros.cz a to je to, co si zákazník vlastně i registruje. A potom máme domény, domény jako by subdomény, další úrovně a může to být třeba www.veros.cz, což by byla doména třetí úrovně. A v podstatě těch subdomén můžete mít libovolný počet, ale maximální délka musí být, těch 200, musí být 250 znaků plus těch 63 znaků maximální délka na ty jednotlivé části. Doména první úrovně. Říkáme jí top level domain TLD a dělíme tu doménu první úrovně, například to CZ, dělíme vlastně na country code CCTLD a na Generic Top-Level Domain GTLD. Uh, ty národní domény, řekněme česky národní domény, uh, vlastně uh, mývají dva znaky, přidělují, přidělují se státům a um, příklady můžou být CZ, SK, EU, PL. Na druhou stranu pak tu máme generické domény, ale furt se bavíme o doméně první úrovně, která má tři a více znaků, jsou to generické, mezinárodní, a pak mezi právně patří ty nové generické domény, které teď jako nabízíme právě i pod tou akreditací ICAN. Je to například com.net a online website. Zde je možná dobré si říct, že vlastně ty národní domény, že my jsme vlastně už od počátku akreditovaným registrátorem těch národních domén. A nemuseli jsme mít ICAN akreditaci. No, protože ty národní domény e, vlastně si jako podmínku ty ICAN akreditace nedávají. Není pro ně jako nebývá pro ně zvykem. Mohou si ji tam samozřejmě dát, proč ne, ale nebývá to pro ně zvykem. Takže pro ty e, národní domény jako je CZ, SK, PL, EU, Prostě není zvykem mít ICAN akreditaci, proto taky jsme vlastně už od, od počátku akreditovaným registrátorem CZ domény. to u těch generických domén, tam si ty registry tu podmínku dávají, že musíte mít nejprve ICAN akreditaci a potom můžete být akreditovaným registrátorem například com, například net, například online, například website. A proto používáme prostředníka, například ASCIO. Uh, takže každou, každou tu uh, TLD té první úrovně spravuje nějaká organizace, nějaký registr. Takže registr spravuje vlastně hlavní databáze doménových jmen, jejich držitelů a další údaje. Těmto registrům je svěřena zpráva konkrétních TLD těch koncovek. Příkladem například společnost CZnik pro českou národní doménu, ale může to být pro tu generickou například Centralnik. Tady bychom i na obrázku viděli uh, jejich logo. A vlastně tady ty registry vlastně určují ty pravidla, postupy a velkoobchodní ceny. Registrátoři, například VEDOS, kupují od registru ty domény a prodávají je vlastně koncovým zákazníkům. To znamená na nějaký komerční bázi, můžeme si domluvit nějaký balíčky služeb, domény zdarma třeba k webhostingu a samozřejmě je tam nějaký konkurenční prostředí. Takže to, byly, to byl registr a registrátor. Ještě abych to nějakým způsobem vysvětlil. Tak registrátor je vlastně oprávněn. Zpravovat své domény v centrálním registru, umožňuje jejich registraci a zprávu koncovým zákazníkům, majitelům domén. Jedním z takových registrátorů jsme samozřejmě i my, Veros Internet AS. Takže, my tu, takže tu doménu můžeme registrovat prodlužovat, jak jsme si řekli, a samozřejmě v neposlední řadě i přeregistrovat. Jak jsme si před řekli, probíhá tady i taky nějaký konkurenční boj, tak je možný prostě přeregistrovat tu doménu k jinému registrátorovi. Například v případě domény CZ je přeregistrace zdarma a prodáváme domény za nákupní ceny. Což je skvělý, tak pojďte k nám. Poslední slajd, který se zabývá tou teorií, jsou IDNka, což prostě znamená, že v názvech, v názvech těch domén je možné používat znaky národních abeced. České, německé, azijské, jaké v podstatě, jakékoliv a jiné. Takže nejen registr musí umět ale podporovat tyhle speciální národní abecedy, ale musí je podporovat také konkrétní registrátor. Uh, v našem případě uh, tady ty IDN domény podporujeme prozatím uh, tam, kde jsme akreditovaným registrátorem Centralniku, Donac, což, což si potom tak ještě řekneme o něm víc, EURID, což jsou EU domény, NASK, což jsou PL domény a nyní plánujeme pro komdoménu. doménu. Příklady takových IDN domén můžete vidět tady. Takže v případě české abecedy české jsou to prostě háčky a čárky. Co je vlastně součástí takové domény? Součástí takové domény je název, jak už jsme si řekli. Pak součástí takové domény jsou DNS servery, abychom věděli, kam ta doména směřuje. Nějaký hosting. A v neposlední řadě jsou to kontakty domény. To znamená, komu ta doména vůbec patří. Já to říkám z toho důvodu, že spousta klientů u nás má docela problémy s tím, že vlastně tím, jak jsou to tři různé části, tak všechny tady ty tři různé části, které jsem teď řekl, můžou být u jiného poskytovatele. Což je pro ně trošku matoucí, protože doménu, ten doménový název můžou mít u Vedosu, DNS servery můžou mít u jiného poskytovatele, a ještě vlastně kontakt majitele, na koho to je, může být u někoho jiného. Což je prostě pro ně matoucí, protože oni, když chtějí třeba nastavit, teda, aby ta doména směřovala na tenhle konkrétní webhosting. Ale mají ty DNS servery jinde a u nás doménu, tak většinou chodí za náma a ptají se je, je, u nás, jak tu doménu nasměrovat. No ale my v takovémhle případě, i když je doména u nás, u nás ji platí, protože jsme registrátorem té domény, tak nejsme schopni jim říct, u nás, aby to nastavili. protože ty DNS servery jim spravuje někdo jiný. Jo? A to je pro ně docela matoucí. Takže to bývají taky velmi časté dotazy na zákaznickou podporu. Proto, proto to zmiňuju. A ještě na závěr, taková v té teoretické části taky taková omílaná věc poměrně. Uh, vlastně, co se stane, když dva lidé registrují stejnou doménu. Jo, co se, co, co se vlastně stane naraz, když, když ji, ji registrují. Tak Prostě opravdu zde platí přísloví, kdo dřív přijde, ten dřív mele, když to takhle řeknu. Jo? Uh, protože prostě ten, kdo dřív u toho konkrétního registrátora si tu doménu zaplatí, tak u toho se mu zřídí a je vlastníkem té domény. Jo? Uh, taková, takže ještě abych to možná líp vysvětlil, vy si u nás, u Vedosu, objednáte nějakou doménu s doménovým názvem, přijde vám výzva k platbě, ale vy tu výzvu k platbě nezaplatíte. Necháte ji být, jenom si vytvoříte objednávku. Ale nezaplatili jste ji. Výborně, v tu samou chvíli může někdo jinde u konkurence třeba si ten doménový, stejný doménový název objednat, zaplatit hned, a během třeba 20 minut se mu prostě na tom registru zaeviduje, zřídí se mu doména. A taky se prostě u nás stává, že potom přesně ten člověk, ten první, co si ji objednával u nás, ale nezaplatil, přijde a říká: Mně tu doménu někdo ukradl, ale. Protože najednou vidím, třeba na centrálním CZNiku, uh, CZ vidí, že už ji prostě zaregistroval někdo jiný. A u nás ji potom nějakým způsobem jako. Uh, do, do, se u ní dožaduje. Takže vidíte, že prostě opravdu zde platí takovýto přísloví, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Prostě já si tu doménu musím objednat a zaplatit. Není to tak, že když si objednám, mám ji jako v systému, že tam svítí objednávka, ale nezaplatil jsem ji, tak nemůžu čekat, že ta doména je moje. Že se mi zaregistrovala, když jsem ji nezaplatil. Uh, nyní teda pojďme k té ICAN akreditaci, což by pro vás mohlo být zajímavější. Uh, uh, proč vlastně tu ICAN akreditaci vlastně chceme. No, chceme ji zejména z toho důvodu, že můžeme registrovat ty generické, potažmo nové generické domény přímo a bez prostředníka. Možná ještě na začátku si pojďme říct vlastně, co je to ten ICAN teda. Pojďme to nějakým způsobem vydefinovat. ICAN je nezisková organizace, která nese odpovědnost za zajmený prostor, DNS, distribuci velkých bloků IP adres, zprávu čísel autonomních systémů a jiné. ICAN potom předává pravomoc pro zprávu jednotlivých TLD na další subjekty, registry. A to už jsme si vydefinovali. Akreditace. Akreditace pak znamená určení a stanovení minimálních požadavků na provoz, zprávu a registraci, uh, registraci doménového jména osobám nebo subjektům, které tyto požadavky normy splňují. To tak na úvod, aby jsme si to zase ukotvili, co je vůbec ta ICAN, co je ICAN, co je akreditace. Uh, doteď, jak jsem zmínil na začátku, jsme třeba COM a NET domény registrovali pomocí prostředníka, pomocí ASCIL. Tím, že se staneme akreditovaným registrátorem a potom si uděláme akreditaci u konkrétního registru, v tomhle případě u com NET je to VeriSign, tak můžeme komunikovat přímo s tím registrem a nemusíme komunikovat s tím prostředníkem. To je to, je, o to tu běží. E, ta komunikace je tam bývá dlouhá. E, opravdu s nimi někdy řešíme třeba i pět dní některé záležitosti. Uh, další taková věc je nemožnost změnit zastílané e-maily do češtiny. I na se říká, že musíte jednou za rok poslat uh, vlastně uh, takovou upomínku o tom, jestli jestli ten majitel domény je stále na té stejné adrese, prostě ty údaje, co jste tam dali, jestli jsou správný. No a tím, že vlastně je to ASCIO, je to zahraniční firma, tak posílá tady ty e-maily v angličtině a pro naše zákazníky je to taky dost matoucí. Takže i tohle, když si uděláme vlastní akreditaci, tak pak můžeme prostě pro jednotlivý ty tady si udělat e-maily v těch daných jazycích. Takže to je další věc. Další věc ještě lepší ceny a marketing. S tím a s tím prostě domluvit nějaký akční ceny je prostě téměř nemožný, dost často zdražuje, takže jsme si prostě řekli, že tady tady už jako cesta nepovede a šli jsme tou cestou vlastní akreditace. A... A takový bonus vlastně toho je, že koncový zákazník může, ty přene, může přenést své domény k Vedos. Jo? Prostě v tuhletu chvíli třeba ve, webhosting, online, space, tech, prostě nemohl. Musile mít někde jinde. Teď je může přenést k nám a vše má pod jednou střechou. Asi musím trochu zrychlit. <laughs> ne? Uh, jak ICAN akreditace vlastně probíhala? Uh, první tu přihlášku jsme podali 22.10.2019. Ať to ukotvíme i v čase. Ale už předtím vlastně, teď nedokážu říct ten časový horizont, ale už prostě předtím jsme jako měsíce prostě studovali uh, tu ICAN akreditaci jako celek, než jsme vlastně tu přihlášku podali. Jo, ta, ta, poda, ta přihláška má následující parametry, jako byly údaje o firmě, což je samozřejmý, ale je to taky například finanční stránka. My jsme museli vlastně poslat ICANu zároveň s tou přihláškou i. Informace o tom, že na našich účtech vedosových jsou finance v hodnotě 70 tisíc dolarů. Museli jsme to, v našem případě je to FIOBANKA, jsme museli od FIOBANKY získat potvrzení, že můžeme manipulovat s těmito penězmi a že je máme. Jo? To, jsou, to je třeba další jako podmínka toho. No, když je nemáte, tak, tak se musíte tam zaručit jinými věcmi, ale to teď nechme stranou, ale prostě když ty peníze nemáte, tak se musíte zaručit jinak. Jo, je to součástí té přihlášky. Uh, údaje o zástupcích firmy, což je jasný, ale třeba zajímavý je, že tam musíte uvést a jako potvrdit, že nejsou třeba například trestně stíháni. Jo? Nebo ne, že, že to není v insolvenci ta firma a tak dále. Takže tohle všechno tam musíte jako čestně prohlásit. Uh, pak to byl nějaký i obchodní plán. Uh, to znamená, že po nás chtěli informace o tom, kolik těch domén máme, kolik jich spravujeme, jaký máme výhled do budoucna s těma doménama, aby prostě oni věděli ten příval těch, těch registrací. A Tohle všechno se jim muselo posílat. Také se jim museli posílat provozní a technické informace. Například včetně diagramu sítě. Tady jsme si trošku ušetřili práci v tom, jak děláme týr Uh, tak si, jestli, jestli si pamatujete z té první přednášky, tak já se taky nějakým způsobem podílím na té na tý certifikaci, uh, takže vlastně spoustu těch věcí, co chtěli provozních a technických, jsme měli zpracovaný z toho tíru, což bylo fajn, takže přesně jako diagram sítě, nějaký elektrický zapojení, uh, chlazení a tak dále. Takže to bylo fajn, že už jsme to měli jako přichystaný z toho týdu. Uh, takže tady s tím jsme se nemuseli moc zabývat. Samozřejmě chtěli vidět taky certifikace chtěli vědět, jaký certifikace máme, takže všechny, všechny naše ISO certifikace uh, jsme jim taky posílali, certifikáty. Uh, a ve zkratce uh, bylo ještě nutné vlastně vysvětlit uh, jednotlivé ty politiky, jako je například expirační politika. To znamená, jak, jak se budeme stavět, oni samozřejmě na to mají nějaký pravidla, ale ty pravidla jsou trošku benevolentnější, vy si je můžete potom jako ukotvit a nastavit, jak potřebujete, v nějakých mezích, který oni definujou. Expirační politika, to znamená, musíte poslat dvě upomínky před expirací domény. Musí ta doména v nějaký den se vypnout, být vypnutá, v nějaký den se smazat, ale potom ještě mít nějakou ochranou dobu, kdy je jí možné obnovit. Takzvaný restore, ale ten je několikanásobně dražší to se bavíme třeba o 500 dolarech. Jo, ale jako taky těch restorů je dost prostě, jo? Jako, protože přesně jako bavíme se o tom, zase na začátku jsem říkal pojištění.cz, jo, tě, kdybyste si nechali ujít takovouhle doménu, tak prostě máte po biznisu, jako, takže vy potom rádi zaplatíte 500 dolarů, klidně i 1000 dolarů za ten speciální restor, jako. uh. Ještě, ještě, co se týče těch financí, tak uh, tam vlastně nám banka musela i taky potvrdit o tom, uh, a jak, jak, to přeložit hezky, good standing, jako že jsme v dobrý kondici, že naše firma je v dobrý kondici, to nám musela taky banka jako potvrdit. <laughs> Chtěl jste nějaký doplněk? Jo? Nevím, já do toho ještě Petrovi vstoupím, nevím, jestli to tam náhodou nechtěl říct potom, ale třeba v rámci těch celého toho procesu, tak ten Iken si najal firmu. To, ne, ne, to mi neříkejte. Já to tam mám, to mě přijde právě velmi zajímavý, o tom tam mám speciální slide, protože to mě přišlo fakt jako zajímavý a to byste dělal spoiler a to ne. <laughs> uh, Vlastně hned druhý den po tom, co jsme poslali tu uh, přihlášku, tak nám dorazilo, dorazila odpověď. Uh, akreditace bude mít 8 fází, obvyklá doba, kdy se zí, z, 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 získáte tu akreditaci, kdy se stanete ICAN akreditovaným registrátorem, uh, obvykle trvá 90, 90 až 120 dní. Uh, já jsem si tu i napsal vlastně takový, že jakmile proběhne elektronický podpis, přesuneme se do fáze 1. Takže tady v, tý, v tady v té první fázi, co jsme poslali tu přihlášku, tak byla čistě fakt jenom taková prvotní kontrola, jestli jsme třeba něco nevynechali v té přihlášce. A samozřejmě nám poslali fakturu. <laughs> jo? A bez té jsme se nemohli posunout do druhé fáze. To, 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 a to se bavíme, že uh, to se bavíme o částce uh, uh, 4 tisíce dolarů za rok. To je uh, roční poplatek ICANU. 4 tisíce dolarů za rok. Ten je pevně daný. Plus za každou doménu, kterou my registrujeme, prodloužíme nebo k nám někdo transferuje přenese, uh, tak platíme ještě 0,18 dolarů. Jo, tak aby jsme ještě věděli, jak je to s těma poplatky o tajkenu. Uh... Druhá fáze byla kontrola úplnosti. Tady je možná ještě si třeba říct, já jsem si, ty, já jsem si ty fáze jako přiložil do češtiny, jo. Samozřejmě ty, ty fáze jako byly v angličtině, ale my jako to měli v češtině, tu prezentaci, tak já jsem to nějakým způsobem uh, přeložil do češtiny, jo? Takže asi kdybyste teď šli jako googlit a jako I can kontrola úplnosti, jak byste to možná asi nenašli, jo. Prostě já jsem si to přeložil, tak, aby to pro nás a pro všechny bylo smysluplný. Uh, tam jsme dostali nějaký prostor na případné dodání vlastně v této druhé fázi chybějících třeba dokumentů. Kdyby jsme právě neposlali třeba nějakou tu certifikaci, kterou oni tam žádali, tak jsme v této druhé fázi ji mohli doposlat. Mohli jsme doposlat nějaké doplňující otázky, jestli oni měli uh, a vlastně když oni měli nějaký doplňující otázky, tak, je tam, tak tam byl dokonce i požadavek, prostě, že my musíme odpovědět do 72 hodin. jo. Úplně nevím, co by se stalo potom, jestli by nám jako dali palec nahoru dolů. <laughs> a nebo další faktoru to je taky dost pravděpodobný. Uh, a v, co, co, je, co je dobrý zmínit, že vliv vlastně na tuhle fázi i zasled, i jsou i, i zaslané dokumenty uh, vlastně v českém jazyce. Takže my jsme to nějak jako tušili a předpovídali. A tak jsme vlastně všechny ty dokumenty, které jsme tam posílali, tak jsme si jako. Překládali, vlastně sami, jo, ale překládali, protože jsme přesně uh, jsme jako předpokládali to, že uh, oni si na to budou najímat uh, nějakého překladatele, který jim to bude muset přeložit, oni to pak budou muset zase nějakým způsobem přetlumočit, uh, pochopit. Takže prostě jako věděli jsme, že tohle tady takhle ne, a rovnou jsme vlastně všechny ty dokumenty, které jsme posílali, tak jsme posílali v angličtině. Uh, třetí fáze byla detailní kontrola. Detailní kontrola bodů v té přihlášce, co jsme poslali, takže to už nebyl jenom takový zběžný, jako tady jsme třeba něco zapomněli, tady něco doplňte. A to by byla taková fakt opravdu detailní kontrola. A několik teda bodů bylo nutné upřesnit, uvést více detailů a to byly třeba, jak jsem zmínil, třeba ta expirační politika, ale máme tam právě, těch politik je tam opravdu víc, třeba právě ta politika upomínání zákazníků na to, jestli třeba náhodou nezměnili bydliště. Prostě majitel domény musí uvést, musí uvést správné údaje. A když neuvede správné údaje a někdo by je třeba i nahlásil, tak prostě my máme oprávnění a v první fázi je upozornit, m, nějakým způsobem třeba zablokovat, ale v té konečné fázi, kdyby to on neopravil, tak máme dokonce i právo to, tu doménu smazat, zablokovat, jo, zrušit. Uh, takže to, to jsou jenom jak se, jako detail k nějakým těm, expirači, k nějakým těm politikám. Po, po, policy je to v angličtině prostě politiky expirační a je ta upomínkovací, dejme tomu, abych to uh, nějak jako se přeložil. Uh, pak se nás vypa, vyptávali na ty na tý na další detaily. Jak jsem říkal, že jsme posílali technické nákresy a takhle, tak pak se nás fakt jako vyptávali dokonce i na konkrétní software, který, který používáme, který běží na těch databázových serverech. Konkrétní servery, značky, jako jsme tu měli od kolegy, jaký používáme značky serverů, tak přesně takovýhle informace všechny chtěli. A dopřesnit i nějaký ty politiky. Zajímavý bylo taky, že chtěli kontakt na konkrétní lidi a tady ty informace jsme museli a máme je na webu. To znamená, že třeba doménové spory řeší Natalie a musíme mít tady tu informaci uvedenou na webu přerušili zpátky v Americe. To tu mám, protože aby se zase ještě ukotvili nějak v čase, tak to se bavíme o, konci roku 2019. Takže tam se nám to právě i trošku protálo z toho, že v Americe měli svátky, tak říkali, že jako teď nejsme v kanceláři, tak prostě dejte nám jako pár týdnů. tak abychom se i ukončili, se i ukotvili v čase. No, to jsme měli říct správně. A teď, teď Teď, teď bych navázal na to, co vlastně chtěl Jozef zmínit, a to je to, že ICAN si dokonce v této detailní kontrole objednal externí službu, aby prostě projela veškeré články na internetu a udělala fakt takovou jako detailní kontrolu vedosu. Hlavně teda ty negativní věci. Já, já jsem si tu napsal poznámku, že když nám ten e-mail e přišel do pošty, tak. Tak Jozef, protože my, my, my můžeme k těm e-mailům, co nám přichází do pošty, psát si jako interní poznámky. A uh, mě to pobavilo, tak proto jsem, to sem, proto jsem si to sem dal i do poznámek, že Jozef tenkrát napsal fakt hustý. <laughs> jo, že prostě ty detailní kontrola, fakt hustý. Uh, takže z té detailní kontroly uh, jsem chtěl zmínit uh, například, vlastně uh, jednu, a teď já jako nechci to jako úplně jmenovat, která, která služba to byla, prostě tak jako trošku to budu mlžit, jo, ale jasně jedna podstatná služba v Praze uh, byla vlastně pod silným DDoS útokem, který probíhal na ten webhostingový server, kde měli tu službu. Jo, a samozřejmě ten útok jako zapříčnil nefunkčnost tý, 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 tý to, toho systému, těch jejich systémů, co na tom webhostingu běželi. Uh, takže to byla třeba jedna z těch věcí, které nám vytknuli. No, naše, na, na, naše reakce byla, uh, dejme tomu, ve dvou úrovních. Uh, jedna úroveň byla uh, reakce taková, že takovýhle vlastně robustní systém, jo, mít provozovaný na sdíleném webhostingu, bez jakýkoliv jako doplňkové služby, třeba na nějakou DDoS ochranu. A Je prostě i z mýho pohledu, doufám, že i z vašeho pohledu, jako prostě nonsens. Jako. Uh, takže to byla ta první úroveň, kterou jsme jim řekli. A samozřejmě druhá úroveň, kterou jsme jim řekli, je, že dobře, pojďme se. A my jsme v tom roce, uh, pohybujeme se v roce 2016, byli jako za druhou stranu, ano, byli jsme v tom roce 2016 jako pod jako docela silnými DDV útoky a celkem pravidelně. A vlastně ta, ta náprava vlastně i, a i to, co jak jsme reagovali e, tomu IKenu, byla taková, že e, dobře, teď se budeme opravdu soustředit na vývoj té ochrany, do který jsme opravdu jako dali tisíce a miliony korun. A tam vlastně i taky byla ta první myšlenka toho, e, pojďme vyvinout nějakou službu proti tomu. Například služba Anycast, kterou vlastně Kuba Sasman vám, e, kolega, říkal včera to je takový třeba spoiler, kdo se bude chtít na streamu dívat pak na tuhle tu přednášku, tak ať se na ní podívá, kde vlastně řešíme, jak budeme my ty DDoS útoky řešit tady na, na naší úrovni. Uh, ještě krátce ještě krátce teda vlastně k tomu, tomu druhému, ono jich tam bylo víc. Jo, já, jsem vybral, já jsem vybral také dva příklady, takový celkem jako uh, i, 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 známý, uh, i známý jako uh, v médiích, ten, ten, ten první, ten 2016, nebudu, nebudu jako, nechci to úplně jako říkat, co to bylo za službu, ale jako psalo se to třeba i v Mladý frontě jako jo? nebo prostě uh, vlastně byly to celkem jako plný články na internetu. Uh, takže jsem vybral jako schválně takovýhle celkem mediálně známý problémy. Uh, pak vlastně taky se dozvěděli v internetových diskuzích a v článcích, že jsme vlastně měli v roce 2014 jako celkem poměrně rozsáhlý výpadek. To bylo vlastně 23. a 24. a v v podstatě to byla taková nešťastná jako souhra několika problémů naraz, kdy byla abnormně vysoká teplota, motor, motor tam selhal, selhal, selhala, nám tam UPS, takže jako tam jsme prostě opravdu jako dva, nebylo to tak, že dva dny kompletně nešly služby, ale prostě během těch dvou dnů prostě ty služby jako šly a nešly. Uh, takže to nám taky třeba jako vytknuli, což jako m, dobře, chápeme to. Uh, a, vlastně, jak jsme na to reagovali na tohle? No na tohle jsme zase reagovali přesně tím, že uh, na tohle jsme přesně reagovali uh, tím, že jsme si řekli, aby jsme měli to klidný spaní, o kterém tady Josef vlastně mluvil ty předešlý dva dny, tak uh, pojďme uvažovat reálně o té tier certifikaci, který, která jako přesně tady ty problémy by měla opravdu eliminovat na opravdu nízký, uh, nízký procento. Zálohovaný, uh, zálohovaný napájení, z, uh, generátory, větve, všechno. Ale jako to teď o tom týru, to jsme si nějakým způsobem řekli předtím, ale to byla ta naše reakce, jako, uh, jaký uděláme protiopatření, aby se tohle z už nikdy nestalo. Uh, finální kontrola, uh, celá žádost, včetně podpůrných dokumentů a detailní kontroly, teda tam to, co jsme jim poslali, vlastně na, na to tak zase nějakým způsobem uh, četli. Uh, mohli zase vznést nějaký ty dodateční otázky, na které jsme měli zase 72-8 hodin. A v této fázi jsem si tu napsal takovou jako poznámečku, protože to mě taky přijde docela zajímavý. A nebylo to vůbec na náš poput, že bychom jako řekli, Euride, prosím, zaručíš se za nás. Takhle to vůbec nebylo. Ale s okolností jsme se v té vlastně v během té akreditace jako bavili s, s Euridem, řešili jsme tam s nimi i nějaký marketingový akce, co si pamatuju. A Uh, vlastně jenom tak jako mimo děk, mimo řeč, jsme se jako bavili o tom, že zrovna jsme uh, pod tou pod, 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 uh, fází toho ICAN akreditace, že chceme získat ICAN akreditaci a oni řekli, jako tak my se za vás zaručíme, my, jako my řekneme, že prostě, prostě jste uh, vlastně pro nás 28. největší registrátor v Evropě a my se za vás zaručíme a my jsme řekli, jo super, to je skvělý a vůbec to jako nebylo žádný nucení, nucení jako z naší strany. Takže to, jako to, to bylo určitě skvělý a jako to, jsme, to, jsme, kvitovali. Jako, jako obecně s Euridem máme jako super, super, jako vztahy, jejich akce jsou skvělý a jako jejich registry je skvělý. Vůbec jako s, s nimi nemáme žádný problémy. Pátá fáze schválení žádosti. Vlastně je to americká organizace, tak se z Ameriky nám poslali vlastně poštou RRAčko, což je dohoda o akreditaci registrátora s tím ICANem. V této fázi jsme si vybírali ještě takzvaného data escrow, data escrow agenta. Je to vlastně, zase jsem to nějakým způsobem přeložil do češtiny, je to smlouva o úschově údajů registrátora. Jo, ta vychází z toho RRA, z té dohodě o akreditaci registrátora. Je to požadavek ICANu, že my musíme uh, vybranému agentovi posílat uh, jednou týdně zálohy, depozity, který. Iken má prostě. Když tak, kdyby se dělo něco nekalýho nebo dostal na nějakou jako negativní referenci, že třeba jako děláme nějaké nekalosti, tak on si může do tady těch záloh jako podívat, jestli to děláme správně. Jo. Co, co, co je zajímavé, tady ty depozity se do 100 000 registrovaných domén, v případě těch generických, ne, v případě českých. Těch, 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 generických. Jak jsme si na začátku řekli, uh, ta, ta na kreditace spadá po ty generické domény. Uh, tak zajímavé je, že do 100 000 domén se dělá záloha jednou týdně celá. A je, je šifrovaná a uploaduje se na SFTP toho agenta, kterýho jsme si vybrali. Uh, Jakmile přesáhneme 100 000 domén, který jsou pod naší zprávou, tak se dělají tady ty celkové zálohy jednou týdně, ale navíc se dělají denně inkrementální zálohy vlastně změny od předcházejícího dne. Takže. Takže to potom, až přesáhneme 100 000, tak budeme muset nějakým způsobem prostě ten skript, který to dělá trošku uspůsobit a dělat inkrementální zálohy. V té dolní části jsem vám vlastně ukázal, co v těch depozitech, v zálohách pro toho agenta je. Uh, depozitují se tam teda vlastně dva datové soubory a jaký mají, uh, jaký mají parametry, jaký nesou ty vlastnosti. Uh, fáze šestá, uh, vydání smlouvy. Uh, tam to jsou nějaké jako teoretické informace o tom agentovi. V tuhletu chvíli už jsme si museli zvolit, jakýho toho agenta chceme pro tu úschovu dát. Zvolili, zvolili jsme si Denic, a zvolili jsme si ho, protože v podstatě tam byli na výběr dva agenti, kteří byli zdarma, a kteří jsou jako partnerem. To Ikenu, takže vlastně ve výsledku byl ve výběr nad, ze, ze, ze dvou kandidátů a my jsme si vybrali ten Denic, protože je v podstatě jako z Německa, je nám jako, jako nejblíž, co se jí týče dát, kdyby se třeba něco stalo, tak prostě můžeme sebrat auto ve výsledku a dojet do Německa, takže jako, uh, to není problém. Jo, a v tu dobu teda vlastně kolega, který to měl technicky na starosti, s kterým jsem spolupracoval, tak v tuhle tu chvíli vlastně on programoval vlastně ty, ty depozity, ten skript na to, na to, vkládání těch záloh. i ke nám ještě poslal nějaký doplňující formuláře, ten se jmenoval specifikace informací o registrátorovi, byly tam ve směs podobné informace, jako byly v té v prvotní přihlášce. Tady jsme zaplatili ten uh, ICAN roční poplatek, uh, který jsme si řekli, že je teda těch 4 000 dolarů. Uh, vyplnili jsme tam nějaký kontaktní uh, údaje uh, na konkrétní lidi, právě například na abuse, to znamená, když budeme mít nějaké stížnosti, uh, rozpory v ochranný známce, tak musíme mít na webu uh, jasně definovaného člověka, kdo se tím zabývá. Uh, technické věci, kdo má na starosti technické věci, kdo má na starosti fakturační věci, tak tohle všechno musíme mít uvedený na webu a skončilo to vlastně tím, že jsme tu RRA, dohodu o akreditaci registrátora, podepsali. A tady už pak sedmá a osmá fáze, finál ICAN. Podepsání všech vyplněných dokumentů, které jsme tam poslali, i tak nám přišla poštou. A Vedos se stal 17.3.2021 akreditovaným registrátorem skleničky, šampáňo a, a ohňostroj. <laughs> Teď ještě teda závěrem: nějaký ten současný stav a, a výhled, tak v současné chvíli. Máme v nabídce 313 domén a samozřejmě připravujeme, připravujeme další. E, jako první, u jsme se jako akreditovali po té ICAN akredit, akreditaci, e, tak byl vlastně centrálník, který slouží zároveň jako registr a zároveň e, taky slouží pro... Zároveň taky slouží jako technický zázemí. To znamená, že nabízí svoje EPP rozhraní, technický zázemí k dispozici i dalším registrátorům. Takže tu máme ještě nějaký registry, ale taky musíme mít ještě nějaký technický zázemí, se kterým oni komunikují. Takže vlastně centrálník třeba nabízí jak, jak, jak domény registru, jak, jako registrátor domén některých, tak vlastně nabízí i technický zázemí pro ostatní. A, a takže když, když, když ta první spolupráce probíhala s Centrálnikem, tam jsme se akreditovali, tak pak jsme si vybrali a momentálně je to v podstatě pro nás jako nejúspěšnější spolupráce s Radixem. Radix je akreditovaný uh, Registr u, uh, u ICANu a právě využívá toho technického zázemí Centrálniku. Uh, fakt je s nima skvělá spolupráce, dostali jsme tam skvělý podmínky, Uh, úplně detailní vám jako říkat nechci, ale myslím si, že jsou to jako podmínky rozhodně asi nejlepší v Česku a možná i v Evropě. Uh, a, a jak, jsem, jak jsem zmínil, s nimi perfektní spolupráce. A za poslední rok vlastně uh, registrujeme uh, přes, konkrétně přes ten Radix uh, více jak 30 tisíc domén. No, můžete říct, že je to jako daný, což je taky samozřejmě pravda tím, že je jako nabízíme třeba k webostingu zdarma, tak je to pravda, ale prostě ta spolupráce je tam skvělá a jako projevilo se to i na, na tom počtu těch domén. A jako předposlední, koho jsme potom, u uh, koho jsme registrovali, je registr Donuts Incorporation, který spravuje více jak 240 nových doménových koncovek. A ten má teda vlastní technický zázemí, tak jako měl ten centrálník, takže my jsme vlastně museli, programátor musel jako přijít a zase se trošku, i když využívá toho stejného EPP protokolu uh, pro, pro tu zprávu těch domén, tak ale má to jiný technický zázemí, tak musel programátor trošku přizpůsobit zase, uh, zase to programování na, ten jiný, na to jiný technický zázemí, ale poměrně to šlo, poměrně to šlo rychle. A vybrali jsme si ho jako dalšího z toho důvodu, že teda nabízí, jak, jsem, jak už jsem řekl, více jak 240 nových doménových koncovek, ale uh, taky jsme si ho vybrali z toho důvodu, trošku i v tlaku, uh, protože uh, teď, jestli se nemýlím, byla to doména Reality a Observer, který byli pod registrem Centralnik a on nám vlastně, myslím, že to bylo v březnu, uh, nám oznámil, že tady ty dvě domény reality a observer budou spadat právě pod technický zázemí Donac pod jinýho registrátora. A toho my jsme jako v, v tu chvíli ještě neměli právě jako uh, akreditovaného. Uh, to znamená, že jsme s ním neměli podepsaný žádný ty smlouvy, neměli jsme to jako doprogramovaný a Uh, takže, to byl ten druhý, takže to byl ten druhý impuls, protože my jsme jako o ty domény nechtěli přijít, i když jsme asi popravdě, z jaký domény, celkem jako, uh, unikátní. Uh, tak popravdě jsme měli asi jenom dvě nebo tři registrace těch domén. Jo? Ale stejně i byla s tím, jako by, musela by s ním být práce, protože my jsme si museli zajistit někoho, nějakého akreditovaného registrátora, kdo nám, kdo si ty, ty dvě, tři domény vezme. Jo? Takže vlastně jsme si potom řekli že ten donat nabízí 240 nových, doménových koncovek, musíme stejně jako něco tady s těma realty a observer doménama udělat, tak jsme, tak jsme se prostě rozhodli, že ho akreditujeme jako další v pořadí, i když jsme v podstatě moc nechtěli dalšího v pořadí, jsme chtěli akreditovat Verisign, protože, protože ten registruje kom a domény. Takže se nám to jako podařilo opravdu, opravdu, opravdu rychle. Protože tam se s tím ještě trošku váže takovej, uh, takový mini příběh, že vlastně oni nám už uh, upozornění posílali, myslím v, myslím, v prosinci, a teď uh, myslím, že ten důvod byl, že nám to spadlo do spamu nebo něco takového. Uh, takže oni už v prosinci centrálník, pod který ho spadali Realty a Observer předtím, tak nám poslali upomínku. Uh, hele, vedo si uh, prostě v březnu, my tady budeme, tady ty uh, dvě domény budou přecházet pod Donát. Uh, co, co s tím vlastně budete dělat. No my jsme tady ten e-mail e v prosinci jako neobdrželi a, a my jsme ten e-mail uh, v prosinci neobdrželi a vlastně jsme ho obdrželi potom až v březnu a na konci března, takže jsme měli na to měsíc přichystat přesně všechny uh, papírový formality k tomu a všechny ty programátorské formality k tomu, ale nakonec teda i za ten měsíc se nám to podařilo. Jo? Takže to, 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 bylo docela, to bylo docela peklo tenkrát. Uh, současný stav ASCIO, jak jsem právě zmiňoval, že ten donato to trošku předběhl. předběhl no? my, my, my chceme, a teď už se nám to podařilo, v Současný stav je, že se nám to podařilo, už máme vlastně akreditovanýho akreditaci u registru Verisign, který nabízí kom a ne domény. Z, z, zatím vlastně jsme registrovali prostřednictvím prostředníka uh, jménem Ascio a Ode dneška všechny nově zaregistrované domény jsou již pod naší akreditací, konkrétně u těch kom a net. Uh proč změna, vlastně to už jsme si vlastně tak nějak řekli, proč vůbec jsme chtěli tu ICAN akreditaci, tak tam vlastně můžeme na to, uh, můžeme na to jako, uh, nahlížet z toho samého pohledu, ale proč jako nechceme toho uh, ASCIO, tak jako nemusíme komunikovat prostředníka, jak jsme říkali, je tam s nima fakt dlouhá komunikace, nemožnost změnit zasílané e-maily do češtiny a poměrně DHC, takže, uh, takže ty, ty pravidla, které jsme si říkali u toho, proč ICAN akreditace, tak ty uh, vlastně mm, souhlasí i s tím, proč jako ne to asci jako, jako prostředníka. Uh, tady může vystat otázka, co s doménami, které ale jsou pod tím, uh, pod tím asciem, jo protože vy, jako vy nemůžete jen tak... S si říct, o, tak prostě to jsou naši zákazníci, vyrosí zákazníci, tak si prostě ty domény jako o to asi a prostě jako vezmeme pod naši registraci. No ale takhle to bohužel nejde. To je zase daný nějakou jako politikou těch domén, která je stanovená a že ten majitel domény prostě musí vyslovit souhlas s tím, že mění registrátora z jednou na druhého. Takže to prostě nejde tak si říct, no, tak jako necháme ASCIO a prostě vezmeme si ty domény. Takhle to prostě nejde. Takže teď v současné stav je takový, že s nima řešíme hromadný přesun. Je s tím teda jako zase spoustu administrativní práce, v podstatě bude s tím následně i jako technická práce, a takže v takovém zrovna stavu jsme, že jako ty domény, které jsou zaregistrované pod ASCIO, pod jejich akreditací, tak vlastně je, hrom, řešíme hromadný přesun pod naši akreditaci. 50 minut, to už, uh, už to musím zkrátit. Uh, ještě, uh, vlastně ještě jsem uh, tady, tím, tady, tady, tím, obrázkem, tím vledáváním jsem chtěl říct, že jsme teď jako, uh, není to teda úplně teď žhavá novinka, ale Ně, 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 nějaký týden na zpátek jsme vlastně implementovali uh, tady to nový vyhledávání, uh, který prostě, uh, který prostě je, je, je skvělý, je daleko přehlednější, můžeme si tam krásně dávat ty, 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 ty labely na ty ceny, jo. Uh, ale jako proč to říkám, jako, jako tím, že to je i krásný, je super, ale uh, z, zase. Je to prostě nějaký požadavek toho registru, který nám prostě řekne, dobře, my s váma uzavřeme nějakou dohodu, ale vy musíte dát tomu zákazníkovi najevo, že ta doména je ve slevě. Takže když takže přesně vidíte, že jako tady máme nějaký labely, a jestli je to vidět, a, a není, jak je tam třeba nějakých jako 94%. Jo, tady to vidíte na tom sajtu třeba, je 94% sleva. Jo? Takže nejen, že to je jako hezký, že jsme, ten, že jsme to vylidávání prostě uspůsobili tomu, aby to bylo i uživatelsky přívětivější, ale udělali jsme to taky zejména proto, protože tady máme nějaký ty tlaky jako ze strany registru, když chceme prostě s ním jako uzavřít nějaký partnerství a mít s nimi nějaké jako slevy a takhle, tak i tady ty věci prostě musíme, Uh, musíme mít implementovaný. To samé, jako musíme mít třeba implementovaný, uh, když s ním máme, že domluvenou tady nějakou jako 94% slevu na první období, tak, uh, tak s nima máme taky třeba domluvený, ale to, že když tady někdo vyhledá, jako uh, já jsem tam tady rovnou už dal online, ale když někdo vyhledá třeba petrpomečkaříja.cz, tak s nima máme domluvený, že, že jejich jako domény, Tady space, site, website, store, tech musí být v top 10 vyhledávaných. Jo? Jo, prostě, ale díky tomu my jsme dostali ale tu 94% slevu, což je jako skvělá sleva, jako jo. Je to, na, je to na registraci, jo. Nebavíme se teď tady o prodloužení. Na prodloužení prostě, taky jsme to zkoušeli, ale na prodloužení prostě jako jim to zase nařizuje ten icon, prostě nemůžete dávat slevy na prodloužení. No, tak máme prostě domluvenou slevu na, na registraci v 94%, tady 92%, tady dokonce 96%, jestli se nemýlim. Uh, takže není to prostě, takže to vyhledávání jsem chtěl právě zmínit nejenom z toho uživatelského pohledu, ale i z toho pohledu, že, že, jako jsme museli splnit nějaký závazky vůči tomu partnerství, abychom ty slevy dostali. A jak jsem zmínil, tak pro, právě třeba tady ty domény, které tady máme, to Spice, Space, Site, Website, Store, tech, tak vlastně máme třeba i s nima domluvený, díky tomu, že jsou v top 10, takže je můžeme dávat uh, k webhostingu no limits zdarma. Uh, výhled, uh, výhled, výhled do budoucnosti, ještě takový jako závěra a shrnutí a toho, co bychom chtěli uh, s těmi doménami uh, vlastně dál dělat, tak rozhodně to je pokračovat ve spolupráci se současnými registry uh, a samozřejmě i s dalšími, jak budou přibývat. Uh, da, dal jsem si tady příklad doména Art slaví čtvrté narozeniny, tam, tam jsme jako taky s nima vymysleli super akci, my jsme jim vlastně udělali, uh, říkají tomu landing page, ale je to prostě taková jako přistávací stránka z nějakých třeba newsletterů, nebo když budeme dávat na Facebook, uh, nebo do nějakého článku, tak je to prostě jako, jako článek o té doméně uh, můžeme si to trošku jako vymyslet sami, k čemu ta doména třeba je dobrá, k čemu se hodí, takže to je takové jako trošku marketingový, ale díky tomu, že jsme my vytvořili takovouhle landing page o té art doméně, tak zase jsme s nimi mohli jako udělat zase další akci a da, mohli jsme zase dostat další slevu. Můžeme tam pak vymýšlet třeba nějaké jako slevy na, na, třeba na dva roky. Jo? Když to někdo registruje ne na jeden rok, ale na dva roky, tak můžeme zase další slevy. Uh, a rozhodně to je teda vlastně pokračování v té spolupráce s Radixem. Jo? To, jak jsme, jak, jsme, jak jsme se zmínili, to jsou přesně ty online store, fan site, website tech a space. Uh, tak, tak, takový, takový přání, až prostě, jako nejde to úplně tak rychle, tak takový přání je prostě úplně zbavit se všech prostředníků, který tam máme na tu registraci domén, jako jsme, jako jsme se zmínili třeba o tom ASCIA. Uh, a potom až se zbavíme těch, vlastně těch prostředníků, aby jsme my byli přímým registrátorem všech těch domén, tak vlastně rozšířit nabídku o ty nejžádanější domény. Jo, když se podíváte třeba na náš komunitní web, byste se podívali třeba do nějaký, nějaký naší interní příchozí pošty, tak je, je pravda, že zákazníci u nás, že, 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 u nás žádají opravdu třeba ty domény .cloud, .dev. Ty jsou jako velmi žádaný a říkáme, že jako budeme mít. Ale prostě e, nedokážu teď jako říct nějaký časový horizont. Takže říkám, e, odpovídám, že ano, budeme mít. Ale ten časový horizont nemám. Prostě jsou tu, jsou tu jiný priority, jako je například zbavení se teda nějakého toho prostředníka, aby jsme mohli ty domény registrovat, e, registrovat napřímo. E, a úplně jako. Téměř finální teda uh, výhled je zabývat se a vylepšovat doplňkové služby. Uh, je to, je to ve, vedos, například vedos EVM, což je vlastně monitorovací služba té domény a stavu té domény. A uh, jako jsme si úplně na začátku říkali, že třeba taková doména pojištění.cz je fakt jako skvělá doména pro biznis a uh, kdyby vám jako přestala třeba fungovat na hodinu, nebo byste na ní třeba omylem zapomněli a, jsem a byla smazána a nikdo si ji registroval jinýho, tak, tak je to tak jste v pytli, prostě, když to takhle řeknu, tak vlastně třeba tato ta doplňková služba Virus Evm prostě umí hlídat kopici věcí. Umí hlídat prostě nějaký ping protokol, umí tam hlídat i HTTP protokoly, když to směřuje na ten konkrétní web server. Umí tam hlídat expirace, jo. Uh, takže tohle to všechno jako vědost EVM umí, uh, což je vlastně náš nějaký další výlet do budoucna, jako že bychom ty domény chtěli doplňovat. Uh, ty, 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 domény, ještě když, to takhle, ještě když, to takhle, zobecním, tak řeknu, domény prostě jsou pro nás vstupenka pro další služby. Jo, prostě vstupenka pro další služby. Jako je Vedos jako je Huawei's Privacy Protection. Když budete se chtít takovou domény opravdu jako schovat, tak budeme nabízet službu, že prostě že prostě majitel domény v tom centrálním systému nebude Petříha, ale bude Veros Internet AS. Například. A nebo nejsou to například i certifikáty k doménám. Prostě máme tady celkem taky dost požadavky o tom, že, že zákazníci nám píšou, že potřebujeme vystavit certifikát, že já jsem opravdu majitelem té domény. Tak to je třeba taky jedna z těch dalších doplňkových služeb. A pak ještě přesah do placení podpory, to tu mám s tím taky nějakým způsobem pracujeme, že bude placená podpora a tam budeme třeba nějaký záznamy dns jako nastavovat za lidi. Je to teď tak nějakým způsobem. Teď taky děláme, ale a budeme to dělat jako třeba nějakým způsobem víc v placené podpoře. No a takovej možná na začátku no, no spíš takový asi vtípek, možná vlastní doména třeba někdy na konci třeba vedos.vedos. Je to možný prostě. Jo, jako, samozřejmě by to byla zase jako práce poměrně uh, složitá. Musíte tam zase získat u uh, ICANu zase akreditaci. Ne na to, že jste registrátor, ale že jste registr, takže to je zase spousta jako administrativní práce, spousta programátorský práce, ale třeba. Tak. Jestli jsou nějaký dotazy, tak... Jestli můžu poprosit, když vzniká nějaká takhle úplně nový DLG, jakože třeba tečka vedos. Mm -hmm. Tak když vy se stanete registrem, tak ve výsledku vy zaplatíte tu, tu, tu akreditaci tomu a potom vy vlastně to je váš zlatý důl, který můžete jen tak prodávat prostě jo, jasně to no. lidem. Jo, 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 pak vlastně my můžeme být ten, kdo bude určovat ceny. No. Jo, protože da, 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 dám příklad, třeba uh, to, jsou, to jsou ty domény uh, auto, myslím, tak třeba ta, ta stojí 50 tisíc na rok. A uvažovali jste ještě o dalších doménách, ne těch generických, ale spíš těch země, třeba jako .to a podobných, protože uh, těch máte relativně málo, máte no. hodně těch generických, ale máte málo těch národních. Uh, Moc jsme o tom nepřemýšleli. Jediné, co si tak jako já pamatuju, je, že nám, t že, že nám občas někdo napíše z okolních zemí, jo, proč třeba nemáte AT, jako, jo, R rakouskou třeba, jo, tak možná, že pak, jako, časem se, až, až uděláme tady ty resty, o kterých jsem teď mluvil, tak můžeme, jako, se pobavit o tom, že uděláme, jako, uh, akreditovaného registrátora, třeba u AT-NIC, jako, jo, ale ale jinak asi to ani pro nás teď jako moc nemá smysl. Já myslím, já myslím, že hodina už byla dost. <laughs> Připravil pár poznámek, jestli nevadí, spíš otázek teda, tak, klidně stručně. Zajímalo by mě, tak kvalita těch generických domén, jestli se podle vašich dat zkušeností vyplatí se kupovat na rozdíl vůči klasickým CZ.com, jestli má smysl si kupovat tyhle ty domény? Uh, jako z, z mého pohledu to smysl má právě z toho důvodu, jak jsem říkal na začátku té přednášky, že CZ domény jsou ve směs jako vybraný. Jako když chcete nějakou lukrativní doménu, Pojištění Pojištění.cz, ať našemu partnerský, partnerský společnosti udělám reklamu, tak prostě pojištění Pojištění.cz už jako neuděláte, no jako to chápu, ale, ale můžete jako můžete třeba pojištění.online, proč ne? Jestli je volná, nevím. Akceptují to lidi třeba u nás, jo. To, to, je dru, to je druhá věc, jasně. To je druhá věc. Jestli to akceptují, třeba na tom českém trhu až tolik ne, ale myslím si, že jako že jako učíme Jo, a i to, že je registrovaných třeba 30 tisíc tady těch nových generických domén, už o něčem svědčí. 30 tisíc je poměrně, poměrně dobý, dobrý, číslo na to, že vlastně registrujeme rok. Takže nejsou na to ještě zvyklí, ale zvykají si. A co domena EU? Těch máte hodně. No, je t... levná, používá se, má smysl. Jo, jo, jako, jak jsem říkal, no, s EU máme jako do, dobré zkušenosti a s nimi jsou dobré akce. Můžu zmínit tu akci na 10 let, 10 euro, 10 let, ta je, ta je, ta je dobrá akce a ta, ta, ta vždycky jako fakt jako lidi chytne, jo? takže ta, ta, je je, ta je dobrá, no. Ta, ta je dobrá s Euridem jako super, no? I, jako spolupráce, uh, i ten marketing s ním jako ty spolupráce, jo, super. A má asi ještě smysl, jako za, za mě určitě, jo. Pak mě ještě napadlo, když jste mluvil o DNS, všiml jsem si u jiného registrátora zahraničního, že má DNS vlastně omezený, že když si koupím doménu, tak je tam nějaký řekněme, free tarif, ale když pak bych chtěl nějaký vyšší limity, DNS a nějaký další prostě doprovodní služby, tak mluvím o nejmčípu putere, <laughs> tak pak mají premium DNS a tu už je placený. Máte něco takového uvažujete? No, vlastně trošku uvažujeme, no. Jakože uvažujeme o tom, že když bude mít člověk doménu jako u nás, tak mu dáme prostě třeba DNS servery zdarma a uvažujeme trochu o tom, že když bude jako využívat třeba jako DNS servery jiný, tak mu to tam trošku jako dáme jako zaplatit a obráceně. No? tak jako trošku, trošku jako nad tím uvažujeme. Jo? A, ano, ano, uvažujeme nad tím. A zatím to není. Zatím to není. A tak je jenom pak poslední na závěr asi, co to je. Ale jinak ještě to jako doplním, ale jinak teď vlastně všechno jako tady to máme vlastně v té doméně, která je za nákupní cenu v případě jako CZ, v případě CZ 145 korun bez DPH je prostě všechno zdarma. DNSek, že jo, DNS servery, takže jako je ten prostor tam jako. A co ta akreditace? Vyplatila se? Já myslím, že se vyplatila určitě. jako No, jako práce, práce s tím bylo, jo. Vidíte, ještě, ještě vlastně teda, když to teda nějak časově ukotvím, tak vlastně my jsme to řešili vlastně pět měsíců. Já jsem tam říkal, že obvyklá doba je 90 až 120 dní, a my jsme to řešili teda 150 dní, jo ale ne, jako byly tam přesně ty americké svátky, a potom na konci tam byly trošku problémy s podepisováním mezi tím agentem a Iken, takže jako já si troufám tvrdit, že by jsme to zvládli třeba i za 100 dní, takže jako práce s tím byla, ale jako myslím, že by jsme to zvládli místo 150 dní třeba i jako za 100 dní. Jo? Jo, je, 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 je to pravda, A to já jsem to vlastně jako zmiňoval taky, že, u to, že, že s tím asciem prostě je tam ta dlouhá, dlouhá komunikace. Jo, jak, jak jdeme prostě prostřednictvím toho ještě prostředníka, tak změny majitele, my musíme třeba u změny majitele uh, jít podle pravidel toho ascia prostě. A my si teď jako my můžeme, když budeme přímý registrátor, určit ty pravidla vlastně, jaký chceme. I v rámci té autorizace. My si můžeme toho člověka autorizovat, jak my tu máme nastavený procesy a jak my chceme. To, to vlastně u toho prostředníka nejde. My musíme uh, splňovat ty, zase ty jeho uh, požadavky. Takže jako z mého pohledu se ta ICAN akreditace prostě jako vyplatila. A vyplatí se určitě i do budoucna. Jo, jak jsem říkal, je to, je to vstup prostě pro další služby. No? A ty lidi mají uh, obecně rádi, když ty služby mají pod jednou střechou jako je s tím určitě hodně práce, jako nejen při té akreditaci, ale i v průběhu té doby, teď, a teď když se dělají ty jednotlivé registry, jak s tím jak se mají práci technici, jako jo. oni uh, musí prostě všechny ty systémy propojit, musí to otestovat, uh, každý ten systém, každý ten registr to má jinak, jo. to je další věc, teď třeba řešili Verisign a ten má uh, testovací prostředí v nějaké verzi, kterou teprve chtějí pustit do produkce, takže jako oni nás nechali teďka naprogramovat, připravit všechno na to, co bude někdy v budoucnu, tak my jsme to připravili, ale vlastně my to ještě nemají v jako nasazený, takže my jsme to museli zase celý vrátit zpátky, upravit, přeprogramovat na něco, co mají aktuálně, ale na to nemají už testovací prostředí, takže jako strašně práce i ty technický, jo. ale je to jako, jsme svými pány v tom, že přesně pravidla určujeme my, organizujeme si to my, zodpovídáme za to my, vlastně řídí se to českýma pravidlama, českýma a našimi pravidlama, takže nejsme na někom závislí, na nějakým prostředníkovi někde, který vlastně tady byl zmiňovaný, že jo, prostě ASCIO, kde občas na něco se čeká, nebo jsou jiný prostředníci, který, já nevím, třeba, že jo, dokážou jim smazat všechny data a pak týden třeba nebo několik dní nefungují a podobně. Jo, takže těch věcí, těch věcí je strašně moc. Jako, jo, ale, ale my to bereme, že to potřebujeme pro ty zákazníky, tak to máme. A uvidíme, jestli to budeme, jak, jak jste se ptali, jestli to budeme rozšiřovat, tak to se uvidí, jako kde bude zájem o, jako větší třeba o nějaký koncovky. My jsme se zrovna včera o tom, nebo především bavili na obědě, že třeba si nás oblíbili v poslední době prostě v severní Africe a všechny ty arabsky mluvící země, že u nás objednávají, tak třeba budeme dělat tady ty koncovky, já nevím, jo. jako to, to uvidíme, jo, že tam třeba z těch končin máme každý den strašně moc objednávek na různé služby a nevím proč a nevím jak a nevím, kde nás berou, ale a to, takže třeba zjistíme, že tohle by byl směr a budeme dělat třeba tady to než jinou koncovku, třeba kterou bychom si plánovali uměle od stolu, jako, jo. A potom jste ještě se bavili o těch DNS serverech. Tak vlastně my teď máme to udělané tak, že máme všechno u těch DNS serverů zadarmo. A tam jsou přesně dvě situace, o kterých mluvil Petr. Je tam situace jedna, že u nás máte doménu a nemáte DNS servery, hmm. tak jako můžete to tak fungovat, anebo máte doménu někde jinde a používáte jenom naše DNS servery, hmm. tak potom nám se to hůř spravuje, pak nejhorší situace je, že u nás máte třeba webhosting a nemáte u nás DNS servery. To je úplně nejhorší kombinace, kterou zvažujeme, že spoplatníme, protože pro nás je to jenom zlo. E, jako my pak nejsme schopni třeba v případě nějakého útoku bránit ten webhosting moc dobře, protože prostě nejsme schopni přenastavovat nějaké třeba hodnoty v DNS, což v případě nějakého útoku třeba potřebujete. Takže tam jsou takové různé kombinace, a spíš s, s tou novou připravovanou, nově připravovanou službou Anycastu, jako že vlastně budeme mít DNS servery různě po světě na všech kontinentech, tak počítáme, že třeba tady to dáme jako případkovou službu. Jo? Že teďka máme DNS servery v podstatě na několika kontinentech, ale tady to by bylo jako za případek, že by to bylo opravdu jako kvalitativně ještě jiná služba. Jo? A jako jinak asi tam žádný velký změny neděláme nebo neplánujeme. My to, my to bereme, tak jak říkal Petr, jako prostě vstupenku, jako že si to ty lidi u nás koupí, že to chtějí mít pod jednou střechou a koupí si jiný služby. Na, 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 streamu, na streamu nic. Tak, tak já vám děkuji za pozornost a dáme si malou přestávku a pak budeme pokračovat v přednáškách.